pevně věřím, že každý z těch hráčů, který prostě dostanou šanci už v tom zítřejším zápase, že budou hrát s chutí a ukážou, že reprezentační dres chtějí oblíkat. Nový start a očekávání jsou veliký a zároveň velká výzva. Máme před sebou přátelský zápas s Arménií, který určitě poslouží k tomu, aby jsme se trošku poznali na hřišti a samozřejmě potom důležitý start kvalifikace v neděli. Doufám, že i to vykročení, že bude úspěšný a že nám to pomůže psychicky před tím prvním kvalifikačním utkáním. Dneska jsme měli dopoledne video, takže to byla spíš taková technicko-taktická příprava a odpoledne samozřejmě už se chcem pověnovat nějakým těm herním činnostem. Máme novýho trenéra, takže budeme trošku poznávat i nějakou tu jeho novou filozofii, ale věřím, že se s tím poradíme a budeme chtít, budeme si přát, aby jsme v neděli dobře odstartovali do kvalifikace. Volba padla na Marka Suchýho, což se všeobecně tak nějak předpokládalo a myslím, že za prvé ho znám nějakou dobu, tuhle funkci plní i v Bazileji, takže jako pro něj to není nic nového a myslím si, že i mužstvo to přijme. Samozřejmě to, už jsem říkal v minulosti, když jsem měl pásku, že je to velká čest a ty očekávání jsou veliký a asi trenér je přihlédl k tomu, že tu pozici zástupce kapitána vykonávám v klubu a k mým zkušenostem, takže pro mě to znamená to snažit se hlavně na tom hřišti to prodat a být tím správným lídrem na hřišti.